No, já mám pocit, že už někdy přišla, kdysi, to pozvání už jednou přišlo a já jsem nějak domíchával muziku do nějakého představení, takže jsem nemohl. Tak jsem si říkal, no tak když už jsem to jednou jako stopnul, tak teď už budu muset přijít. A bylo mi úplně jasný, kvůli čemu to bude. Protože teď se všechno nějak točí kolem těch tramvají. A já už jsem se jednou ráno probudil a říkal jsem si, vlastně hraju 30 let divadlo a točím, a nebo jenom dělám ty hlášky do tramvají. Takže teď se to trošku jako mediálně převálcovalo, že teď v podstatě bych si mohl pořídit tramvajáckou uniformu nebo autobusáckou. Asi tuším, že od toho se odpíchnem, třeba se nebudem bavit jenom o tom. Jana Krause, jak se má Ivanka? Protože my se s Ivanou známe docela dlouho, takže bych ho zeptal, jak se má Ivanka asi. To je tak první, co by mě napadlo. A to se možná i zeptám. Ne sice tady v křesle, ale v zákulisí možná. Já vůbec nevím. Já prostě nějak vždycky ty rozhovory, to je takový prostě, že si sednu a nějak to přijde a buď to bude blbý, nebo to bude dobrý, nebo já nevím. Prostě to je život. Děkuji. Děkuji taky.